Myslím, že dneska celkem snadno pochopíme, proč Ford Mustang získal titul nejprodávanější sportovní auto světa. Relativně dostupná kára s obřím srdcem pod kapotou. Takže já tankuju plnou, protože dneska to bude dlouhý den. Možná si říkáte, proč teďka v zimě točíme cabrio s plátěnou střechou, ale jestli si dobře vzpomínáte, tak v létě běžela velká palivová soutěž o Ford Mustang. Takže my tohle auto netočíme náhodou. Kdyby si zítra kašlal, nebo není to covid, je to klasická angína z cabria. Ty vůbec nevíš, co jsi vyhrál, kdy to dostaneš? Ne. Tohle to celý na tebe je úplně kompletně bouda. Ty jsi tady s babičkou, ta o tom ví taky, samozřejmě, takže ty jsi jediný, kdo neví, co teď tě tady čeká. Celý den dělám hrdinu a teď už tady bůlím. Auta super. Prodej a prémiové služby pro všechny značky se showroomy v Praze a v Bratislavě. Autasuper.com. U plus U. Už 20 let. Autodoprava, celní deklarace, autopůjčovna, karavany. U plus U.cz. RD Rýmařov. Měníme logo, architekty i budoucnost českých rodin. RDR.cz. Napřed ale trošku historie, protože Ford Mustang je historicky nejúspěšnější Ford na světě. Vyrábí se od roku 1964, možná i díky odvaze modelu Shelby Mustang GT500, vyráběné v roce 1967 až 69. A možná i díky ikonické Eleanor z filmu 60 sekund. A to i přesto, že název Eleanor je jen výplod filmové fantazie. Auto stojí na základech Mustangu z roku 67, ale filmová produkce se hodně inspirovala u mladšího modelu GT500. Speciální výbavou byl systém vstřikování oxidu dusného a la Nitro, který mělo na řadičce spouštěcí tlačítko Go Baby Go. Co na tom, že byl systém nefunkční? Hltali jsme mu to všichni. A tím televizní role zdaleka nekončily. Postupně si Mustang zahrál v 500 filmech. Je to Ford Mustang z roku 1967, originální fastback. Co se týče motorů, tak jsou v tom kovaný komponenty, kovaný písty, kovaná ojnice. Plus je tam ostrá závodní vačka, takže se zvednul trošku výkon. Celkově to má okolo 310 koní. Zajímavost tohle z toho vozu je, že nemá tonovaný přední sklo a tachometr v kilometrech včetně počítadla, protože se jedná o evropskou verzi, konkrétně dovezenou do Švýcarska. Všichni, když se řekne Amerika, tak znají auto Ford Mustang. A konkrétně tohle modelu jsme se zamilovali, protože se jedná vlastně o model, který byl použitej ve filmu Balitův případ, který je jeden z mých nejoblíbenějších filmů, takže to je důvod, proč jsem se do tohohle auta zamiloval. Tohle je prostě klasika. Označení Mustang Mach 1 ožilo roku 69 s první generací. V8 s výkonem až 340 koní. To jsou na tu dobu ohromný čísla. Zkrátka jeden z největších klenotů historie. A když se pojedete podívat na některý ze srazu Mustangů, průřez modelů vám teprve ukáže, kam až historie sahá. Stejně zajímavý, že až v roce 2015, to znamená 50 let od prvního vyrobeného Mustanga, se začal Mustang prodávat po celém světě, takže i u nás v České republice. V
Ford Mustang GT Convertible, neboli Cabrio, má pod kapotou 5-litrový osmiválec. Už to by vám mělo vykouzlit úsměv na tváři, nebo cukání v pravý noze, protože ten zvuk prostě chcete slyšet. Výkon dává 449 kobyl a točivý moment 529 Nm. Nabízí se buď jako 6-stupňový manuál, nebo 10-stupňový automat. Což mít v manuálu, tak to tam kopete jak v kamionu, možná i s meziplynem. Tak je čas usednout za volant. Mimochodem jsem si na to vzal takovouhle parádní Mikinu Road 66, snad to oceníte, pravá americká, jo, ať si nemyslíte, to jsem si reálně koupil na cestách po Americe, kde jsem právě Mustangem jezdil a na to auto tam mám obří vzpomínky. Tak uvidíme, jak to bude vypadat v těch českých podmínkách. Jak vidíte, tenhle díl točíme opravdu hodně dlouho, protože v létě ještě jsme byli v Kratěsech. A teď už pravá zimní výbava milovníka kabrioletu, takže střecha dolů, čepice nahoru, Santa dopředu a jedeme na vánoční díl. Ty krásu, to je zima. Tak počkej, tak to asi nedám. Konec hrdinskýho činu, střecha nahoru, protože fakt je dneska kosa. Mustang byl vždycky takovej tvrdák, takže i to ovládání toho auta a to chování toho auta tomu sedělo. Tahle ta nejposlednější verze je taková měkčenější. Ať už pocitem na volantu, který je tlustej, silnej a zároveň měkčenej, nebo tou jemností přístrojů, už to nejsou packy, je to 12-palcový digitální kokpit. Ale zároveň ta drsnost v něm zůstává, protože všechny ty plasty, všechno to ovládání, ručka, báječná věc, to prostě zůstává hodně mustangový. No a velkou změnu Mustang prošel taky v podvozku. Má to adaptivní podvozek MagneRide, což znamená, že sleduje jednak silnici, jednak chování řidiče a zhruba 1000x za vteřinu kontroluje oba faktory a podle toho upravuje tlumiče. Takže auto je na jednu stranu daleko měkčí, bráno komfortnější, ale zároveň stabilnější a z hlediska řízení rozhodně jistější. A to je velký pokrok. Co vám ale můžu zaručit, že jestli někde cestou potkáte odlehlejší plácek s troškou sněhu, teprve poznáte tu pravou sílu tohohle auta. Jakmile pošlete na zadek 450 koní, tak je s tím neskutečná zábava. Pořád ale přemýšlím o tom, co se dneska stane a hlava mi to nebere, protože dneska reálně Forda Mustanga někdo z vás vyhraje. A to za palivovou soutěž na Molce, na čerpací stanici. Jenom za to, že tankoval. A jako ne na rok nebo na zapůjčení, ale prostě navždycky, to auto bude jeho. Zatím nic neví, takže ne, že mu to vykecáte mezi tím. Tohle je zkrátka ikona, která spojuje milovníky Amerik. Od starších po ty nejnovější. Hromadných výjížděk a akcí není málo. Za 50 let je rozhodně čím se kochat. Já jsem říkal, že účast tady je úžasná, ty jsi říkal, je to šílený, je tady strašně lidí. Kolik aut přijelo a co tě vlastně motivovalo udělat takovýhle Mustang sraz a sraz Amerik? Tak aut přijelo, v tuhle chvíli neznáme počet, budeme to muset obejít, protože postupně po cestě se přidávaly další a další auta a teď přijíždí další, úplně neskuteční, takže myslím si, že přes 200 vozů tady bude. A motivace, proč nespojit něco krásného s užitečným, takže když se sejdeme, tak je to dobrá příležitost vlastně někomu tím pomoct. My jsme jeli v té koloně sem, já jsem viděl ty lidi, jak mávají, jak lezou z oken, polonahý dokonce, i když už je vlastně docela zima a chtějí to vidět, chtějí to slyšet. Pro tebe ten nejkrásnější moment tady na akci, když si řekneš, hele, je dobře, že jsem to udělal, co to je? Nejistší pocit je, když už to skončí, spadne ze mě stres a vím, že se vybralo dostatek peněz, který posloužili, všichni si to užili a všichni v pořádku se vrátili domů.
A to je zásadní říct, že peníze, které se vybírají, tak jdou na dobrou věc. Pro koho? Pro letošní rok jsme vybrali Adámka, který tyhle ty peníze rozhodně využije do poslední koruny. To moje auto je Ford Mustang Bullitt. Zajímavý je to tím, že to auto je vlastně udělaný 50 letům filmu Bullittův případ. Určitě všichni jste věděli, ta barva je přesně podle filmu udělaná. To auto je zajímavý tím, že je to takový jakoby slepenec mezi GTčkem a Shelby. Využívá studený sání ze Shelby, řídící jednotku ze Shelby. Je to evropská verze, dovážená se 460 koňma, ale je to čipnutý na 510, takže to je opravdu svezení a je to opravdu cool auto. Mustanga jsem si koupil, protože to byl můj dětský sen si to auto koupit. Je to model 2018, je to v úpravě RTR, specifikace 2. To je americký úpravce, který jezdí v Americe drifty a sám dělá ty úpravy. Výkon toho auta je plus minus 500 koní. Už má člověk rovnou úsměv na tváři, že RTR jako takový v rámci úpravy je samo o sobě unikátní a tohle je unikát unikátů. Je to unikát unikátů, je to v podstatě jediné provedení cabrio na celém světě ve specifikaci 5, to znamená rozšíření, white body, motor, zavěšení, odpružení, komplet, celá sestava. No a ty jsi to původně kupoval jako dvojku v rámci specifikace. Tak. Tadyhle v rámci Origa. Přesně. A potom přišla Flexa a trošku odvahy. To byla taková dohoda s RTR, protože specifikace 5 je v podstatě limitovaná pouze pro 10 kusů ve verzi Fastback. My jsme se pustili do verze Cabrio, takže předcházela komunikace s RTR zhruba půl roku, než nám odsouhlasili vůbec, že se do toho můžeme pustit, tak aby nám to byli schopni i v RTR-ku zapsat. Nicméně ten první moment toho, kdy si do toho nechal říznout, to chtělo trošku odvahy, ne? Byl celkem zábavný, bohužel jako to probíhalo v době, kdy byl lockdown a já jsem to dostával pouze po fotkách. Takže což je ještě horší, podle mě. Nejlepší je, že dostaneš fotku a pod tím máš napsáno, není cesty zpět. A tam se válí prostě kusy plechu na zemi. Řekni mi, motorově tady je teda pod kapotou co a s jakou úpravou? Ale je to Coyote třetí generace, takže 5 litrů obsah V8, osazený kompresorem Rauch, 2,65 litru a celkově je tam přes 800 koní, krouták někde kolem 950. A automat tady je 10-stupňovej, což musí být hrozně sázečka, jak to funguje? 10-stupňový automat funguje naprosto luxusně, je to stejné jako ve Formule 1. Buď to řadí nahoru, nebo to řadí dolů. V normálním režimu je to schopný vynechat několik stupňů a v režimu sport nebo při jakýmkoliv sešlápnutí je to schopný z desítky zařadit trojku. Naprosto bez problému. Takže se chová jako automat, který je 6-stupňový, jako 1, 3, 5, 7? 1, 3, 5, 7 v normálním režimu a ve sportu to řadí po každém stupni až do maxima. Jako to, co řve za hlavou tady, je zvukově srovnatelný třeba s Huracánem. Což beru pro sebe zvukově za největší emoci. A tohle je šílen taky teda. Je to krásný, jako ten zvuk, jako si užíváš každé rychlosti. Samozřejmě budí to pozornost. Dej nám to ještě jednou. Jsi na tom, že to drží, nebo to pohoubávání ti nevadí? Ale úplně mi to nevadí, ten standardní podvozek. To si nevěděl, jako jestli se převrátí zatáčce nebo ne. Je hrozně měkký, komfortní. Jo. A dá se s ním jezdit v podstatě po čemkoliv, i po kolejích. Až když to vezmeš na hranu,
tak ten standardní podvozek stuhne a tam tě nepustí. On se jakoby trošku pohoupne, ale pak teda dál už tě nepustí. Jo, přesně tak, to právě cítil. Meze. Tady v podstatě od RTRK je nastavený tak, aby to fakt nebyla úplná motokára. Výhoda je, že je komplet stavitelný, to znamená, řekneš, že jdu jezdit na okruh, zvedneš kapotu, otočíš doprava, doleva a jedeš. Vtipný bylo, když jsme ladili výšku auta. No. Šel jsem k malýmu předškolu, tam jsem si změřil přejezdový práh. A podle přejezdového prahu jsme naladili výšku auta. Tak ona ta funkčnost je strašně důležitá, že jo? No, jako když je to potom placka, tak pěkný, ale pak když se s tím nedá jezdit, tak to je k ničemu. A děti jezdí vzadu normálně? Jezdí vzadu. No. Jako bez toho větrolamu se s tím dá tak těch 70 max. No. Jako. No. Jo, jinak zatahujeme střechu, když jdeme dálku a to oni jsou spokojení. Ale zpátky do Tábora, kde se na malého Adámka vybralo 214 tisíc korun. A najednou celá akce dává o to větší smysl. Díky všem, kdo se na ní podíleli, a malému Adámkovi hodně zdraví. Právě jízdy v těchto Amerikách k obnosu významně přispěly. Je to Ford Mustang, 5-litrovka. Je tam vlastně úprava Shelby paket, je to předělaný na 600 koní. Momentálně zatím tam je udělaný nějaký rouž, borla, výfukový systém a nějaký doplňky kolem vozidla. No. Kola, brzdy o trochu lepší a furt se něco zladí a zlepšuje se. Na co si ovšem dávejte pozor, je Mustang jako ojetina. Koupit opravdu pěknýho Mustanga, natož Shelby GT500, je zkrátka zázrak. Ale zázraky se dějí. I tady se šperkovalo. Jenom kola jsou v hodnotě 400 tisíc korun. Tohle je rozhodně další z aut pro splněný sny. A víte, že naše heslo je žijte své sny. A dneska takovejhle sen žijem. Takže je čas ukázat vítěze ze soutěže, kterou jsem vyhlásil minulý díl. Na to se pojďte podívat, protože myslím, že takhle nějak reálně vypadá Ježíškova dílna. Neboli, teď jsme v butiku Porsche Designu Prašné brány v Praze. Vlevo vzadu už vybírá paní Iva. Gratuluju k víře! Děkuju. Tak ta díky naší soutěži vyhrála voucher na 50 tisíc korun a vybrat si může cokoliv, od hlavy až k patě. Má to jako překvápko pro svého manžela, takže trika, mikiny, svetry, kalhoty, boty, ale třeba i elektroniku nebo parfém. To všechno tady, takže milé dámy, pokud váš chlap miluje auta a je to jedno jakou značku, tady neuděláte chybu. Ovšem ten hlavní Ježíšek, ten teprve přichází. Čeká totiž na Aleše Frolíka, který auto vyhrál za tankování. Jo, máš nějakou holku? Ne. No tak těch bude. Teď bude, že jo? Teď těch bude, tak to je skvělý. Ale to se ani nečekali. Ne. Kolik je? 23. Vole, opatrně, draku. Máš něco nejděno? Jo. Jo, to říká každej, hele. Opatrně, no. Tak vy jste výborný. Vy jste měl vyhrát, že jo? Že by ty holky skákaly do toho kabria normálně. Už bych se jí rozvedl. Mějte se, naschle. Taky ho neznáš, viď? Ne. Vypadá jako, že byl zkomparzoval, taky ho neznám. Lenka a Martin ze společnosti MOL, kteří předají nový auto, už čekají na showroomu, což výherce absolutně netuší. No jak ty to máš teda s autem? Ty vlastně nevíš, kdy přesně bude. Ne, nevím. Jo. No a první moment, když ti řekl, že jsi vyhrál Mustanga. Já jsem tomu nevěřil, až pak mi to paní poslala jako do e-mailu a viděl jsem to na stránkách té MOLky, tak pak jo už. Tak pak už jsem tomu věřil. A co máš za auto teďka? Škodu Fabio dvojkovou a oktávku trojkovou. Jo. Tady potom, když si dáš, to je dobrá funkce, My Mode se to jmenuje, můžeš si přepínat módy toho auta a tadyhle v tom levém budíku se ti ukazuje, co tam zrovna máš, jo. Takže ty si můžeš buď dát My Mode jako individuální věc, kam si nastavíš úplně cokoliv ty sám chceš, podle sebe a to si to pamatuje, nebo jsou tady různý režimy od normálního přes ale třeba i závodní trať, jako drag racy. Tak víte, jak to auto dá plný výkon třeba na závodním okruhu, jenom na sprint v podstatě. Mimochodem se to nechá i otevřít aktivní klapka, takže to potom budáci ještě daleko víc.
Může se to přepínat v různých režimech a dokonce se dá nastavit tichý režim, takže když potom vyjíždíš třeba z garáže v neděli ráno, aby sousedí nenadávali, tak teda do tichýho režimu a je to lepší. A k tomu, ať je to sakum pikum, se samozřejmě hodí i tadyhle otevírání střechy. Takhle musíš odklopit teda manuálně tou pákou. A jediný teda co, tak koukám, že za rychlosti to nejde. Teď jde 21 km v hodině, za náma už je kolona, viď? Ale chtěl jsem to vyzkoušet. 15, člověče, nepůjde to, musíš stát. Náho na zadek, tady tu ručku ani nepotřebuješ, trošku to přišlápneš, ale a už se ti to kroutí do boku. A už máš plný ruce práce na volantu. Víš to, jak je to rychlý? Uh-huh. Jak si představuješ ten moment, jak vidíš to auto poprvé? Nevím, takový. Asi dobrý, no. Takový velký překvapení to bude. Buší srdce. No, asi jo. Křičíš. No, asi jo. Jo, nebo si takový ten... To je hezký, co ne, zateče. Ne, to ne. Jak bude vypadat ten moment? Asi takový ten radostnější, no. Tak to. Dobrý. Však vypadá ten pravý výherní šok, když vyhraješ káru a někdo se ptá, tak co? A ty říkáš, dobrý. Jsi někdy v kabriu jel? Ne. Ale je to bomba, ne, hele? Jo. Vítr nad levou, jenom by nemuselo být asi 5 stupňů. No. Takže kdyby si zítra kašlal, nebo není to covid, je to klasická angína z kabria. To se prostě stává. Co? Dobrý. Jo, tak jo. Co mi líbí, tebe nic nerozhodí. I když možná jedna věc by mohla. Vrata se otevírají a dobře se dívej, protože Aleši. To je moje výhra. Tam je tvoje výhra. Ty totiž to auto už tady máš dneska připravený, tak aby ještě dneska si ho převzal. Tohle to celé na tebe je úplně kompletně bouda. Všichni o tom samozřejmě ví. Ty jsi tady s babičkou, ta o tom ví taky samozřejmě, takže ty jsi jediný, kdo neví, co teď tě tady čeká. Tady je úplně hotovej. Babička taky. Babička taky. Babičko, dobrý den. No jdem se na to podívat. To je mazec, ne? Ano. Prej, to je mazec, ne? Ano. Já bych chtěl poblahopřát k výhře v naší letní palivové soutěži. Užijte si auto. Děkuji. A doufám, že vám bude dobře sloužit a gratuluju. Všechno nejlepší. Děkuji moc. Jo, tak už gratuluju. Tak tohle je tvoje nový auto. Červený Mustang v manuálu. Kábru, 5 litr, sakum pikum, prostě tohle je Amerika, tak velká gratulace. Děkuji. Sedej do toho, je to tvoje. Babičko, pojďte si sednout. Já vám otevřu. Zvládnu, že? No zvládnete určitě, ale tak to máte. Pojďte tam s náma si. S váma, jo? Že bych jako dozadu ještě se tam zaskočil. No dopředu, já dozadu. To ne, to by byla škoda. Teď vy tím můžete domů teďka. Určitě. Není to paráda. Není to, ne. To je stejně klika, že jo, ale. Hrozná. No. Že z toho úplně celý den dělám hraninu a teď už tady bůlím. To je hrozný. To je krásný, naopak, vůbec ne. Užívejte si to, klidně to i nastartujete, slyšíš samozřejmě. Ježiš, jak to
Dobrý, ne? A co to někdo nerozjede? Hele, jak to zabublalo? Ale čistě mi to opadlo tak, a na mě tak to už nemůže jsem dát ten úsměv, ale přesně. Na mě to teď došlo všechno. No. Jsem vás je to hezký, to já. To já jsem vás ale dostala do zesnání. Jo, jo, takže zesnídaně. Jste byla moje nejoblíbenější dvojice. Fakt jo, fakt. Ježiš, tak to neříkejte těm druhým, ale dvojicím. Tím já jsem nedostala. Abys to nebyli špatný. Děkuju. Tak já myslím, že takhle vypadají veselý Vánoce, ne? Se vším všudy. A vy je můžete mít taky, protože i pro vás něco máme. Jednak už v tenhle ten moment startuje nová soutěž o zbrusunový auták. Tentokrát to bude Mercedes GLC Coupé, takže SUVčko. Stačí tankovat a potom buď to poslat SMSku, nebo být aplikaci MOLGO a jste ve hře. Ale abyste si i vy mohli s MOLGO užít letošní Vánoce, tak pro vás mám plnou nádrž gratis. Jsou to tankovací karty na paliva MOL EVO v hodnotě 2 500 korun. No a jak je vyhrát? Teď soutěžíme na Instagramu Míra Hejda. Martine, pojďte ještě se mnou. Okay. Ty tady totiž rozdáváš dneska radost, ale já jsem zjistil, že by si taky nějakou radost ty sám měl dostat, respektive jeden malý človíček, kde ty seš jako patron. Řekni nám osud malý Martinky. Ona se narodila vlastně po operaci in utero, měla roštěp páteře, měla velmi špatnou prognózu. Nicméně díky operacím ve Vídni se podařilo to hodně zachránit a ještě i další operace čekají, ale doufám, že se postaví na vlastní nohy jednu. Kolik taková operace stojí, aby se postavila na nohy? Tak těch operací už bylo hodně, ale někdy to přijde třeba i na 10 000 euro, takže určitě to nejsou malé částky. Ty sám víš, že na Vánoce se děje spousta úžasných věcí a já bych sem si moc přál, aby se ta jedna úžasná věc stala i vám. Já totiž jsem si říkal s pár lidma, že bychom to moc rádi nějak podpořili, nějak tomu pomohli. To jste byli hodní. Takže jsme se tady v Auta Super domluvili, že společně přispějeme na veřejný účet konta bariéry částkou 100 000 korun. Aby jsme to takhle hrozně, hrozně rádi vylepšili. Jo, tak to neskutečně. Aspoň ten směr k té první operaci. Trošku hluší pak... z toho teďka, pardon. Aby to šlo trošku s nás, tak jsem ještě mluvil s Lukášem z Růstem, což je investiční skupina Progressus a ty nabídli to samý. Tak to je neskutečné. Takže teď už máme 200 000 a protože v tom portfoliu ještě RD Rýmařov, který staví dřevostavby, je to vlastně největší firma na dřevostavby v Čechách, tak ty nabídli taky 100 000 korun. Tak jestli bychom takhle mohli vyřešit to tu... To si děláš sem. Tu první operaci, tak jsme to vyřešili. Tak to je fantastický. Jo. A teď to bude možná trošku i na vás. Pokud byste malou Martinku chtěli taky podpořit klidně i částkou 500 korun, tak to bude super, protože když vás bude hodně, tak to vyřešíme strašně snadno. Tady je číslo účtu konta bariéry a budeme moc rádi, když to uděláte. Veselý Vánoce. Děkuju moc krát. Zázraky se dějou. Díky. Jsem fakt dojatý. Díky moc. Úžasný. Děkuji. Tak já si potřebuji chvilku. Tak jo. Jo a děkuju za podporu partnerům pořadu. To jsou oni. A vy si nezapomeňte přidat odběr, ať vám neunikne žádný další díl.